Ahoj, tady Patrik a kanál Pítek. Já vás vítám na svém kanále a u prvního videa. A na tomto kanále by jsem vám chtěl ukazovat nějaké zajímavé věci ze světa technologií. A jedna z těch věcí, které by jsem vám chtěl ukázat, jsou zajímavé aplikace a hry, které najdete ať už na oficiálních obchodech, tedy na obchodě Google Play či App Store, ale i mimo ně. A původně měl první díl být o úplně jiné aplikaci, ale nakonec jsem se rozhodl, že první díl bude teda o jiné aplikaci, konkrétně o jiné hře, jak už můžete vidět tady podle fotky na telefonu. A chtěl bych vám představit novou verzi hry Flappy Bird. Vy, kteří jste zhruba ve stejném věku jako já, to znamená konec 90. let či mladší, tak určitě hru Flappy Bird znáte. Tato hra, která původně vyšla 24. května roku 2013, kdy byla zveřejněna na obchodě Google Play, tak byla velice populární. Nicméně dle autorů byla tato hra velice návyková a tak se rozhodli hru stáhnout. V té době byly telefony, které měly hru nainstalovanou, hodně ceněné. Nicméně minulý rok původním tvůrcům skončila ochranná známka na používání názvu Flappy Bird a toho využili noví tvůrci, kteří hru znovu vytvořili a vydali. Původní verze byla dostupná od 12. září roku 2024 na Telegramu pro operační systém Android, odkud jste si ji mohli stáhnout a nainstalovat. Nicméně aktuálně se hra dostala do aplikace Epic Games Store. Spousta z vás jistě zná Epic Games Store ze svých počítačů, odkud si kupuje a stahuje hry. Nicméně tato aplikace je dostupná i pro Android a pro iOS. A můžeme se podívat ještě, jaké další hry zde najdete. Aktuálně Flappy Bird není dostupný na Epic Games Store pro iOS, nicméně věřím, že se tam v brzké době dostane. Tak já si tady vezmu svého pomocníka, svůj telefon s Androidem a nejdřív si půjdeme nainstalovat Epic Games Store. Takže otevřeme si svůj prohlížeč a v Google si najdeme Epic Games Store. Ve výsledku už dostaneme zde možnost Install on Android, na kterou klikneme a dostaneme se přímo na stránku, kde můžeme rovnou aplikaci nainstalovat. Takže klikneme na tlačítko Install Android a prohlížeč se nás teďka ptá, jestli chceme aplikaci opravdu stáhnout, jelikož se jedná o aplikaci, která není stažena přímo z obchodu Google Play. Potvrdíme, že opravdu chceme aplikaci stáhnout a už se nám stáhla a prohlížeč nám ukazuje, že můžeme aplikaci otevřít, případně zde v notifikační liště. Klikneme tady na oznámení
A zde se nás ptá operační systém Android, zdali opravdu chceme aplikaci nainstalovat a pokud ano, že musíme tuto akci potvrdit v nastavení. Klikneme tady na tlačítko nastavení a klikneme na povolit z tohoto zdroje a můžeme aplikaci nainstalovat. Klikneme na tlačítko otevřít a už jsme v aplikaci Epic Games Store a klikneme na Get Started. Zde se nám otevře okno, přes které se můžeme přihlásit do účtu Epic Game, pokud ho již máme, případně si můžeme účet založit. Já kliknu na tlačítko Sign In, zde vidíte 6 dlaždic, přes které se můžete přihlásit. Já se přihlásím přes Google a jak vidíte, na úvodní stránce už se nám ukázala hra Flappy Bird. Já u této hry mám mráček se šipkou dolů, jelikož já tuto hru mám přes Epic Games Store nainstalovaný již na svém Samsung tabletu. Vy zde ale budete mít tlačítko Install. Takže stáhneme a opět se nás systém ptá, zdali chceme povolit instalaci aplikaci. Takže dáme oprávnění Epic Games a nainstalujeme Flappy Bird. A vidíme, že vlastně vy, kteří si pamatujete, jak vypadala původní hra, původní verze, tak jste jako doma. Jelikož tato verze vypadá víceméně stejně. Já teda v tomhle, chtěl jsem říct, že v tomto moc dobrý nebudu a mám pravdu. Ono teda takhle hrát to ještě takhle, kdy já tady natáčím na svůj iPhone a koukám se vlastně přes něj, tak to není úplně jednoduché, ale víme, hra je opravdu strašně návyková, jak tvrdili původní tvůrci. A chtěl bych vám ukázat ještě jednu věc, jak moc byla hra populární, a to i u samotného Google, jakožto výrobce operačního systému Android. Jelikož někteří z vás jistě vědí, že každá verze Androidu má svůj Easter egg. A vy, kteří si pamatujete starší verze Androidu, tak jak já, tak si jistě vzpomenete na Android ve verzi 5 Lollipop a 6 Marshmallow. A já tady mám tyto dva pomocníky, Samsung Galaxy Note 3 a Samsung Galaxy S7. Na Note 3 mám Android 5.0. A je to poslední aktualizace dostupná pro tento model. Zde mám naopak Android 6.0, což je verze, se kterou tento telefon vyšel. A právě vám chci ukázat, že i samotný Google určitě si oblíbil hru Flappy Bird, nebo v Google si jej oblíbili. A tuto hru integrovali do Androidu jakožto Easter egg. Dokonce do 2 verzí. Nyní se teda podíváme na Android 5 Lollipop, kde tuto verzi máme. Tak, verze systému Android 5.0 několikrát poklepeme. Tak a máme zde lízátko a když dlouze podržíme, tak se nám spustí onen Easter egg. A Easter egg je právě udělaný do hry Flappy Bird, akorát, že místo ptáčka máte Android robůtka a máte zde lízátka. A přes ta lízátka se musíte dostat. Je to vlastně Flappy Bird, akorát předělaný podle Google. A tady tahle
5ková verze je rozhodně za mě osobně stejně těžká jako původní Flappy Bird a jako nový Flappy Bird, který jsme si ukázali. Nicméně verze v Androidu 6 mně přijde o něco jednodušší. A opět zde máte místo ptáčka Androida, ale místo lízátek máte marshmalláky. A přijde mi, že ty marshmalláci jsou dál od sebe, nebo nevím úplně čím to je, ale opravdu mně přijde, že tato verze v Androidu 6 je jednodušší. Nicméně, jak říkám, já to hraju ještě ke všemu přes displej svého iPhoneu, na který nahrávám, a i tak to bude těžší. Jinak kromě jiného pozadí oproti 5kové verzi si můžete všimnout, že zde máte i tlačítko plus a můžete dokonce hrát i jako multiplayer. No, tak tohle se úplně nepovedlo, ale jeden bod tam je. A opravdu mi přijde, že tahle verze 6ková, že je opravdu jednodušší než právě původní Flappy Bird a než i ona zmíněná 5ková verze. Já vám děkuju, že jste video dokoukali až sem a na co se můžete těšit příště? Příště vám konečně ukážu aplikaci, kterou jsem vám chtěl původně ukázat v dnešním prvním videu. Přijde mi, že o této aplikaci se moc nemluví, neví, ani já sám jsem na ní neviděl žádné video, rozhodně ne v češtině, ale ani v angličtině. A jakože zde na YouTube je hodně kanálů, které ukazují zajímavé aplikace. A ona zmíněná aplikace se jmenuje APK Updater. Aplikace, která vám umožňuje spravovat aktualizace vašich aplikací, nejen stažených, ale i systémových. Já doufám, že se vám tedy video líbilo. Nezapomeňte dát odběr, like, případně i dislike. Budu rád za jakýkoliv komentář, jak se vám video líbilo, případně nějaké připomínky, co mohu zlepšit, a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!